on není zvyklý vyjednávat. On je zvyklý uplatňovat sílu, on je zvyklý uplatňovat zbraně, střílet hlavy. A Vladimír Putin je na to zvyklý taky, ale dokáže to velmi dobře zamaskovat. A my jsme viděli, že on byl po dlouhou dobu, po dobu 20 let, možná i déle, schopný uzavírat dohody s předními evropskými politiky. Vzpomeňte se na Angelu Merkel, vzpomeňte se na Gerharda Schrödera, ale podívejte se i třeba na prezidenta Macrona, protože Francie přece jenom má o něco větší afinitu k Rusku. A Vladimír Putin je dneska v situaci, že pokud se rozhodne se s někým bavit z Evropské unie, tak si vybere přesně toho, s kým se bavit bude. A ti politici na to bohužel naskakují.